Dobrý den, dámy a pánové. Nejdřív bych poopravil, nejsme město, jsme jenom obec, takže a pohybujeme se na hranici 500 obyvatel, takže jsme malá obec. Takže Kněžice, jak vidíte, malebná vesnička ve středočeském kraji. Zde vidíte letecký snímek, nejsme nějak rozsáhlou oblastí, takže ty naše plány, které jsme měli, se v podstatě dali nějakým způsobem zrealizovat, především proto, že ty domy jsou poměrně koncentrované u sebe a ty vzdálenosti nejsou zas tak velké, aby se nedali vybudovat teplovody. Jsme první energeticky soběstačnou obcí v České republice, co se týká výroby elektřiny a tepla. A byli jsme pilotním projektem Středočeského kraje v roce 2004. Takže, jak už tady zaznělo, vždycky je potřeba mít nějakou vizi, tak jakož obec musí mít nějaké strategické dokumenty, tak tady je máme nějakým způsobem vyjmenovány, aby jste viděli, že i my jsme pochopitelně tu vizi dopředu měli. Naše plány už začínaly někdy v roce 2000 a v podstatě byly shrnuty v územním plánu, který jsme schválili v roce 2001. Ty další dokumenty tam vidíte, ale o to asi nemá smysl hovořit. Každá obec má ty dokumenty zpracované trošičku jinak. Takže já bych chtěl spíš navázat na to, co je tím menším písmem, a to je to, co nás k tomu vedlo, že jsme se rozhodli pokusit se vybudovat obec, která bude energeticky soběstačná, co se týká teda elektřiny a výroby tepla. Návrat ke kořenům. Naši dědové to uměli. Když si vzpomeneme, jak to fungovalo za našich dědů a pradědů, tak ty opravdu nebyli moc závislí na ropě, na benzínu. Dokázali si v podstatě vypěstovat potravu pro toho svého koně, kravku. Ty jim dali tažnou sílu, dali jim potravu, takže oni opravdu žili v podstatě v tom regionu, který jim stačil a uzásobili je. Další motivačním prvkem, proč jsme to chtěli udělat, bylo v podstatě to, že jsme chtěli udržet finanční toky v regionu. Co se týká výroby tepla, tak tam se to pohybuje zhruba kolem 20 milionů za 10 let. Takže i to je vidět, že v podstatě ten projekt má význam ekonomický nejenom pro tu obec, ale i pro to okolí, pro ty dodavatele paliva především. Od kanalizování obce odpadá v podstatě investice do budování čistírny a kanalizace odpadních vod, protože ta bioplynová stanice je odpadářská a dokáže zpracovávat odpady, mimo jiné i ty odpady septiků a žump. Co se týká další, samozřejmě, tak důležitým aspektem bylo zlepšení toho životního prostředí. Jak vidíte, úspory se tam pohybují zhruba kolem 11 tisíc tun emisí CO2 za jeden rok, což si myslím, že je docela slušný. Potom jsme chtěli i ten životní komfort na té obci pro ty naše obyvatele vylepšit, takže samozřejmě i to k tomu přispělo. No a potom nakonec, to už tady zaznělo, prostě obec není klasický podnikatel, takže ty ceny tepla, které prodává přímo těm obyvatelům, se samozřejmě pohybují v té nižší relaci, protože obec není ten tvůrce zisku za každou cenu, obec v podstatě jako dokáže nějakým způsobem s těma obyvatelema soucítit a nějakým způsobem jim vycházet vstříc i co se týká prodeje toho tepla. Tady. Nějak se nám to nechce pohnout. Poprosím. Aha, už to jede. Pardon, tak trošičku zpátky o jeden obrázek. Takže ta koncepce ekonomická, tady vidíte, že v podstatě jsme chtěli posílit ten obecní rozpočet, který v té době čítal zhruba 6 milionů korun. S tím, že jsme plánovali takhle rozsáhlou investici, tak samozřejmě ten rozpočet byl hrozně malý, takže jsme zvolili takovou vizi, že nejprve zrealizujeme projekty, které jsou v podstatě ekonomicky návratné, to znamená, že budou
nějakým způsobem se vracet do rozpočtu, i když třeba delší dobu než po dobu 10 let, ale v podstatě budou nějakým způsobem ovlivňovat ten rozpočet a pomáhat mu trošičku k tomu, aby se zvětšil. A první bylo v podstatě peletizační linka na lisování pelet z odpadů, čističek a sušiček obilí. Takže to byl takový první krok, který v podstatě měl i návaznost na to, že jsme počítali s tím, že obec Kněžice má dvě místní části. Dubečno a Osek, kde žije v každé té části 50 obyvatel, to znamená Kněžice 400 obyvatel, ty dvě místní části mají 100 obyvatel. Takže tam nepřicházelo v úvahu, že bychom jim dokázali vybudovat teplovody, tak jsme počítali už s tím, že budeme vyrábět tyto topné pelety. Oni v těch místních částech si pořídí kotle a budou v podstatě spalovat ty pelety, které my jim dodáme, a docílí zhruba stejného komfortu, jako my na tom CZTčku. Podařilo se nám to a zhruba ta investice, tady vidíte, těch 500 tisíc, byla tam návratnost zhruba 3 roky, takže to byla taková první vlaštovka, která nám ukázala, že jdeme správným směrem. A dalším takovým větším už trošku projektem byl dům s pečovatelskou službou. Je to dům, který slouží pro naše seniory. A zajímavý je tím, že v něm je 20 bytů, bydlí tam 20 seniorů a v podstatě to je nájemní bydlení, které samozřejmě je spojeno s nějakým úklidem, s nějakýma službama a s tím, že tam pečovatelská služba teda dojíždí, takže tam není zdravotnický personál po dobu 24 hodin, ale pouze v případě potřeby. Takže vidíte, že ta investice celková byla někde kolem 19,5 milionů, 4,5 milionů byly investice obce a návratnost tam byla zhruba 10 let. Takže i to bylo znát, opět ten rozpočet se nějakým způsobem povýšil a ty banky potom v případě, že jsme přišli s tím už teda velkým projektem, už nějakým způsobem byli ochotní se s náma bavit o úvěru, který v té době čítal zhruba nějakých 25 milionů, i když pak ve finále jsme se samozřejmě dostali výrazně výš. A už se dostáváme k tomu našemu hlavnímu projektu, který teda z nás, nebo který se podařilo zrealizovat, a tím se můžeme pyšnit vlastně tím titulem, že jsme první energeticky soběstačnou obcí v České republice, protože díky tomu dokážeme v podstatě uzásobit ty naše obyvatele teplem a elektrickou energií. Teplo prodáváme napřímo díky teplovodům a elektřinu samozřejmě prodáváme do sítě vysokého napětí, kde si ty naši obyvatele musí samozřejmě kupovat od distributora. Ale to potom na konci ještě uvidíte, že s tím se nechceme smířit a chceme nějakým způsobem jít dál. Takže tady vidíte investici obce zhruba 42 milionů, zbytek byla dotace, pro zajímavost ta dotace byla 95 milionů, takže vidíte, že ta částka byla vysoká, nicméně ta obec nějakým způsobem těch 42 milionů má rozpočítáno na dobu splácení cirka 15 let. Takže pro podnikatelský sektor takovýhle projekt je samozřejmě neživotaschopný v pohledu obce. Návratnost 15 let je akceptovatelná, protože tady bych se s mým předřečníkem trošičku jakoby rozcházel, protože vzhledem k tomu, že zastupuji obec, tak vím, že na té obci v podstatě ani chodník neuděláme bez dotace, takže já bych preferoval ty dotace alespoň pro obce a pro města, aby zůstaly nějakým způsobem zachovány, protože opravdu bez nich by se nám žilo hodně špatně. Takže tady vidíme princip, většina z vás asi zná, jakým způsobem funguje ten systém, takže, aha, tady se mi něco povedlo, tady. Dobře, tady je to. Takže vidíte, ten systém funguje v podstatě, toto je systém bioplynové stanice, zde máme příjem, zde je pasterizace, protože pracujeme s odpady, to znamená, že máme hygienizaci, máme drcení, ty odpady musíme, nebo část těch odpadů musíme drtit a musíme hygienizovat, to znamená rozdrtit na částice do 12 mm, zahřát na 70 stupňů, hodinu zdržet při těch 70 stupních a potom teprve je možné využít na výrobu bioplynu. To znamená potom do fermentoru. Ve fermentoru vzniká bioplyn, ten se zachycuje v plynojemu a
v podstatě stejné množství, které se denně napouští do fermentoru, přetéká do zásobní jímky, kde vzniká takzvaný digestát, což je certifikované hnojivo a slouží jako tekuté hnojivo pro zemědělce na hnojení těch jejich pozemků. Tady vidíte teda výroba samozřejmě elektřiny. Tady plyn teda jde do kogenerační jednotky, výroba elektřiny se z větší části pouští do sítě vysokého napětí a vedlejším produktem je v podstatě teplo, protože všichni princip kogenerace asi znáte, to znamená kombinovaná výroba elektřiny a tepla, takže to teplo proudí díky teplovodům do obytných budov a do těch podnikatelských prostor. Princip v podstatě známý tím, že my ten výkon v podstatě tady té kogenerační jednotky nemáme až tak velký, máme pouze 330 kW elektrický výkon, tepelný výkon tam je 405 kW a v dnešní době máme zhruba 160 odběratelů tepla, takže ten výkon pochopitelně byl malý, takže jsme museli ještě doplnit ten zdroj tepla o dva kotle, které pak uvidíte dál, a to je 800 kW kotel na slámu a 400 kW kotel na štěpku. Tady to teda vidíme, v podstatě je to i popsaný, takže vidíte, jakým způsobem to tam máme rozmístěné. Ten areál je zhruba rozmístěný na jednom hektaru plochy. Tak a teď už tady vidíme, generálním dodavatelem byla Skanska, dodavatelem kotlů Step Trutnov, dodavatelem bioplynové stanice Tomášek Servis Ostrava, které z těch firm už v podstatě dneska ani neexistují, nicméně zaplať pámu, my teda fungujeme. Tady už vidíme, jaké odpady zpracováváme, jsou to odpady ze stravovacích zařízení, obsahy žump a další biologicky rozložitelné odpady. Ta škála těch odpadů, ať už tomu říkáme odpady nebo suroviny, protože za tu dobu, co v podstatě provozujeme to zařízení, což už je více jak 10 let, tak spousta odpadů byla překlasifikována na suroviny a podobně, takže těch komodit je zhruba 27, které se nám střídají v průběhu toho roku, takže tvrzení, že bioplynová stanice musí fungovat jenom když má dvě komodity, jak nám bylo tvrzeno na začátku, tak naštěstí teda nefunguje, funguje to i při vyšším zastoupení různých surovin. Takže princip tady vidíte popsaný, kotle spalující biomasu, kogenerační jednotka a z rozvodu teplé nebo teplé vody, která ohřívá buď to teda topení, anebo teplou užitkovou vodu v těch jednotlivých domácnostech. Zde vidíme ty úspěchy toho projektu, kterých za těch 10 let se nám podařilo nazbírat trošičku i více. Poslední úspěch teda byl obnovitelné desetiletí toho 13. října, takže samozřejmě chci poděkovat organizátorům, protože pochopitelně mě osobně teda tento úspěch velice potěšil. A nyní teda k tomu, co jsem říkal už na začátku, nechceme ustrnout, chceme pracovat dál. Úplně se nabízí v podstatě lokální distribuční síť, která by nějakým způsobem nám pomohla už dodávat elektřinu v tomto případě alespoň do místní akciové společnosti zemědělské, která v podstatě, když to tady vidíte, tak jsem zase trošičku se přesáhnul. Tady vidíte, že v podstatě ty transformátory, tohle je transformátor náš, který patří k té bioplynové stanici. Tady je transformátor zemědělské akciovky, takže jakoby první krok plánujeme, že propojíme tyto dva transformátory a budeme přímým dodavatelem pro akciovou společnost. Dalším projektem je v podstatě napojení pekárny, která jako toho areálu není tak moc vzdálená, což je v podstatě tato budova s tou rovnou střechou. A chceme pochopitelně postupně i dopojovat ty naše obyvatele a vybudovat si vlastní lokální distribuční soustavu. Všechno je to běh na dlouhou trať, jak už to tady zaznělo, samozřejmě je to vždycky především o penězích a vzhledem k tomu, že my ještě to finanční břemeno na splácení v podstatě toho pořízení toho díla máme stále trošičku před sebou, ještě nám zbývá zhruba nějakých 4 až 5 let splácení, takže v podstatě zatím se pohybujeme v té době toho plánování a příprav těch projektů. Takže určitě tam, kde se
budují nové teplovody, které jsou v majetku obce, tak pochopitelně se snažíme si připoložit kabel, který později bude sloužit jako pro tu lokální distribuční síť. Vedlejším takovým v podstatě bonusem u toho projektu bylo to, že to jsme ani na začátku v podstatě s tím nepočítali, že ten projekt, protože pracuje celou dobu s tím odpadem tekutým, takže pokud ty zemědělci si ho berou a zatím si ho berou docela jako v hojné míře a mají o něj zájem, ten digestát, tak v podstatě se vrátí zhruba nějakých 23 tisíc kubíků vody zpátky do půdy, což v tomto období, kdy teda je tak nějak období sucha, alespoň u nás, tak to je v podstatě další přínos, který ten projekt měl, aniž bychom ho na začátku nějakým způsobem dokázali odhadnout. A zde vidíte, jakou technikou v podstatě disponujeme. Především, pokud tady je někdo ze starostů, tak asi mi potvrdí, že toto je velice důležité, protože pokud ta obec, potažmo teda energetika, což je dceřiná obce a provozní společnost toho celého díla, vlastní takovouto techniku nebo takovéto množství techniky, tak tomu starostovi opravdu ubude spousta, tak říkajíc, starostí, pro které tam vlastně sedí na tom úřadě, ale zjednoduší se mu život, protože ať potřebuje cokoliv převést, naložit, složit, odvést, tak vždycky tu techniku má k dispozici, protože ji buď to vlastní obec, anebo ji vlastní ta provozní společnost. Samozřejmě, že z toho dalšího i vyplývá to, že můžeme na to navazovat další projekty, které samozřejmě asi tady nebudu zmiňovat všechny, protože ono jich je spousta a bude to zase o tom, jaké priority si ta obec zvolí a kterou cestou půjdeme dál. Takže pochopitelně náš projekt budí tak docela zájem, především u těch studentů, u dětí ze škol, jezdí se k nám dívat. Je pravda, že po těch 10 letech už to není tak, jako že by jezdili 2 exkurze týdně, ale několik exkurzí zhruba měsíčně ještě stále máme, takže ten zájem stále o ten projekt trvá. No a to je v podstatě všechno, takže já vám děkuji za pozornost a pokud budou potom nějaké dotazy, tak určitě rád zodpovím, pokud budu vědět odpověď. Děkuji.